Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 7, prázdný kruh, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej, napiš a vymaluj, utvoř otázku a odpověď. Co pak to dneska Matýsek prodává? Slepované cukroví. Hm, tak se dáme do čtení. Malá Jana kupuje kytičku a Hvězdíčku, mě by zajímalo, kolik malá Jana za to cukroví zaplatí dohromady. Tak, jdeme vytvořit znázornění. Kytička za dvě koruny, dvě prázdná kolečka. Hvězdíčka za tři koruny, je to jiné cukrový, tři plná kolečka. Dvě prázdná a tři plná nám říkají, že máme napsat příklad 2 plus neboli a 3. 2 a 3 rovná se 5. Takže jsme zjistili, že malá Jana zaplatí za cukroví 5 korun a nyní jdeme platit do peněženek. Tak, vezmeme si jinou pastelku a jdeme platit. Takže první peněžence, samé koruny, pět korun. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Druhá peněženka. Dvě a ještě jako dvě koruny a ještě jedna, to už mám tři a ještě jedna čtyři Dvou korunu nepotřebuju a ještě jedna pět. Dvě a jedna jsou tři a jedna jsou čtyři a jedna je pět. Bezvadný. Ale já, když se tady na to podívám, do té peněženky, já to tedy v této peněžence mohu zaplatit ještě jinak, těch pět korun. Dvě a dvě jsou čtyři a jedna je, a jedna je pět. Takže až to budete vybarvovat, Jaký způsob placení si vyberete, záleží na vás. Jdu do třetí peněženky, pět korun, pak to zaplatím zrovna pěti korunou. Ale když se tady na to dívám, zase mám ještě jednu možnost. Dvě a dvě jsou čtyři a jedna je pět. Tak záleží na vás, kterou možnost si vyberete. Přečtěte si druhé cvičení. Udělejte znázornění, napište a vypočítejte příklad a vybarvěte ve třech peněženkách, kolik milá máma zaplatí.